Dámy a pánové, jsem poslankyně za Českou republiku, která zvažuje umístění radaru protiraketové obrany Spojených států na svém území. Chci zdůraznit, že v této souvislosti velmi vítám nedávné vyjádření Javiera Solany, že si o účasti na raketovém americkém systému musí rozhodnout jednotlivé státy sami. Jsem přesvědčená, že v současném světě neexistuje alternativa k obrannému systému USA. Události v Jugoslávii jasně prokázaly, že Evropská unie nebyla schopná ani politicky, ani vojensky zabránit zabíjení. Navíc je tu historická zkušenost z minulého století, ve kterém byla má země právě řadou evropských států předhozena nacistům. To vše dává České republice i Polsku legitimní právo, aby rozhodovali o své obraně sami. Chci proto požádat naše sousedy, kteří v souvislosti s radary vyhrožují rozdělením Evropy, aby si vzpomněli, kdo a jak Evropu v minulosti rozděloval. A ostatní, kteří nám do toho chtějí mluvit, vyzývám slovy prezidenta Chiraca, aby nezapomněli mlčet. Děkuji.